Krásnou adventní neděli vám přeji. Vítám vás u partie. Dnes si pro vás vysíláme ze zámku Vlánech. V Masarykově pracovně nás přijal prezident České republiky, pan Miloš Zeman. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den. Pane prezidente, děkuji za pozvání. Rok 2020 byl výjimečný v mnoha ohledech. Jaká je cesta ven k tomu, aby rok 2021 byl jiný, lepší? No tak především by muselo skončit pandemie, to je cesta ven. A zaprvé, i když samozřejmě jsem ve svých veřejných prohlášeních vždy podporoval nošení roušek a trvám na tom, že je to dobře, tak světlo na konci tunelu je zřejmě až vakcina. A pokud během příštího roku ta vakcína zabere, tak budeme z nejhoršího venku. Vakcína má dorazit už po vánočních svátcích? Nahlas, prosím. Promiňte. Nahlas. Vakcína má dorazit do České republiky už po vánočních svátcích. Vláda plánuje vakcinaci. Jaký bude váš osobní postoj, pane prezidente? Necháte se očkovat? No, nechám se sice očkovat, ale nebudu dělat. Žádnou šeškárnu s televizními kamerami. To znamená, počkám si, až projde první vlna, to jsou zdravotnictví, druhá vlna, to jsou pracovníci integrovaného záchranného systému. No a já se pak zařadím mezi všechny ostatní občany s tím, že no, Nevím, jestli se mně to podaří, ale budu loudit, abych z těch vakcín, které se nabízejí, jsem dostal jedno složkovou vakcínu, což by znamenalo, že ušetřím jedno pichnutí jehlou. A když se mně to nepodaří, co se dá dělat? Říkáte šaškárna, Nepomohlo by to přesvědčit přesvědčené? Když se lidé dozvědí, že prezident republiky se nechal oskovat, tak tato informace je důležitá. Není důležité, abych se tady obnažoval rameno a nechával se písk, píchat před zraky televizních kamer, a přitom se bolestně šklebil, protože já opravdu jehly nemám rád. Až tak je velký váš strach z jehly? Vy jste o tom mluvil už v září, ano. že by to mohlo uh, váš motiv nějak zpomalit. Teď říkáte, že se očkovat necháte, ale opravdu je to tak vážné? To, že můj strach, celoživotní strach z jehly existuje, neznamená, že se nenechám očkovat. Právě proto, že prezident by měl jít napřed. Ale to neznamená, že se z toho bude dělat televizní show. Chápu, A podle průzkumu se chce nechat očkovat asi 40 Čechů, mm -hmm. 40 to očkování odmítá. Jak by je vláda měla přesvědčit? No, tak především, čím by je neměla přesvědčit? Já nevím, jestli jste. Viděla extrémně pitomý inzerát z ministerstva zdravotnictví, kde je právě ta jehla, ta hrozná stříkačka s tou dlouhou jehlou a naprosto stupidní text. Jinými slovy, chcete-li přesvědčit naše občany, aby se nechali očkovat, tak musíte volit rozumnou marketingovou strategii a ne tuhle pitomost. Viděla jste to? Viděla jsem inzerát se zelenou no, a rukavicí A co tomu říkáte? Patříme mezi kritiky? Tak. Zdá se mi to, že to může spoustu lidí odpudit, naopak, no, od očkování? No, ještě mě taky. Uh... Kdybych nebyl prezident, tak by mě to odpudilo. <laughs>